Dva góly Michála Krmenčíka, který je teď pro změnu neslavil ty dva góly. Dělá to obrácený, než by měl. Já myslím, že ten kluk je úplně celý nějaký obrácený. Já mám pocit, jako, že existují na světě jakoby bystřejší fotbalisti a potom ty méně bystřejší. A podle mě pan Krmenčík je ta druhá skupina. Tak to nevím, to nechci posuzovat, ale je to... Je, to já vím. Jo? Ale třeba se to v něm prostě mele, on to nesprávně vyhodnocuje, tak je to třeba reakce na to, co se dělo i v médiích minulý týden a dostal podle tebe i jako až moc takzvaně kouř, nebo ne? Chtěl bych říct, že se poučil, jako, ale myslím si, že ne, že prostě to se v něm fakt mele a neví vlastně, co dělat, jo? Že ta reakce na gol Plzni byla nepřiměřená prostě. No. Takový slavení, prostě to se nedělá. Bylo to rozebíraný hodně a já stojím za všema, který prostě mu to dali sežrat. Jo, jako Plzeňák. Ano, ale jo. I kdyby to bylo asi v jiném týmu, tak prostě působíte tam několik let, vyrůstáte, dostanete tu šanci v tom týmu, tam se prosadíte a jdete dál. Prostě a neměl byste zapomínat tam, odkud jste přišel. A to není jenom o tom... To není je o tom týmu jenom, jako, že se řekne, jako, že to je proti Plzni třeba, ale prostě to je o jednotlivých těch klukách, že oni spolu prostě seděli v té kabině, jako, mně to přijde úplně, já tomuhle opravdu nerozumím. A prdit na to, že prostě je teďka slávista, ale vlastně z každého rozhovoru teďka jakoby, tak nějak vlastně podbízivě se snaží těm fanouškům jako dostat až bůh ví kam. A já tohle to prostě nesnáším a ani kdyby se to dělalo prostě v divadle, v kultuře prostě a automaticky ven prostě, takhle to nepatří prostě, ta úcta. Jako ještě když si všimneš prostě všude zahraničí, když prostě někdo fakt dá góla týmu, který prostě ho vychoval, jako to je jako kdybys prostě odkop vlastní dítě. Jako. Tak nemám. Ale máme tady faninku Slávie, že jo, tak máš pro to pochopení. Teď je to tenkej let, jako co řekneš, to prostě... Ne, není, jako, ne, tak mi to nepřijde správný. Já taky myslím, že by člověk měl být pokornej k místu, který mi třeba dalo šanci vyrůst a zlepšovat se a jít dál. Takže za mě to je taky... Vy máte nějaký oslavy v atletice? Podle mě vůbec neslavíte. Víte, co vy děláte? Já vám to ukážu. To máš pravdu. Takže ty jsi atlet v tom případě. Je to tak, přátelé, jsem poloviční atlet. Ne, to ty bys nikdy dělat nemohl, ne? To je jasný, že ne. Jako, tam není nikdy balona, nevyšťavil. Jak tam není balona offside, tak mě to nezajímá, ale... Ne, ale máte aspoň nějak potom interně někde? Ale jo, jasně, ale tak i v tu chvíli, tak ze začátku asi nějaká ta emoce tam je. Třeba spíneš takhle ruce, jako raduješ si, křičíš. Takhle. Ale pak samozřejmě přijdou ty stavy, že máš laktát v těch nohách a prostě jako lehneš si. Ale máte nevýhodu. Nebo jdeš někam do rohu a prostě pošleš to do koše, jako to se stává běžně. Pošleš to do koše. My musíme rozvádět, asi chápeme všichni, opět to nechám co se děje. Hele, a vy přece běháte s těma vlajkama potom, ne? To děláte? Jo, jako, jo, jo. Když je to jako mezi námi. Jo, ale taky je to samozřejmě potom v nějakém časovém úseku, třeba nevím, po aspoň 5 minutách, i když, já nevím, jako když my jsme vlastně na té Evropě dostali ty vlajky celkem brzo, no, ale asi když vyhraješ něco velkého a máš doopravdy tu radost, tak možná chvilku ty jako vnitřní stavy jdou na chvilku stranou. Aha. A jako... Ne, hlavně si prosím tě na tu olympiádu nezapomeň vlajku, protože s tebe cítím, že by z tebe něco mohlo být, děvče. Ano. To si řekl hezky. Řekl jsem to taky hezky, že? Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2TV Sport.